Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu ze Shadow Fight. Doufám, že se vám toto video bude líbit a prostě tak. A v offscreenu jsem si získala nové brnění. Ale to se mi fakt líbí. Ale jsem tady získala nové brnění a už jsem skoro na konci 17. levelu, takže se chci konečně dobojovat do toho 18. levelu, ať konečně tady můžu porazit Bečera, Špekáče, Bdařníka a tak dále a budu konečně u vás zpět a Unzinzu a pak Shoguna, pak u Titana, ale se mi tady nezobrazuje. A konečně jsou už prázdniny a konečně můžu natáčet častěji videa a tak dále. Takže prostě dobrý. Já hraju svět a chtěl bych teda říct, že chci pro vás něco natočit, protože já pojedu na Elbu, toto je konečně i třetí video, chtěl bych těch videí natočit 6, abyste se měli na co koukat, co mě sledujete, nebo nesledujete, nebo budete, nebo nebudete, nebo a tak dále, nebo ne, nebo jo, nebo a tak dále. Takže prostě dobrý a teďka a za chvíli asi budu točit i Clash of Clans a možná i Minecraft Pocket Edition, ale to se ještě uvidí. A soustředíme na hru. Já nevím, o čem bych vám měl říkat, jenom že 3. července pojedu na Elbu, takže jestli tam někdo pojede o prázdninách taky, tak se tam možná potkáme, ale nevím. Ale nepotkáme, určitě to nikdo nepůjde, takže jo. A jak bych pak řekl, potom pojedu na tábor hned, až předu z Elby, tak hned pojedu na tábor, takže 3 měsíce nebudu vydávat videa, protože budu někde na výletách. Perfekt. Chci pro vás něco natočit, abyste si měli na co koukat. A dobrý, prostě. Wow. Stalo se vám někdy, když to natáčí tablet, že si ten váš hlas jako, že trošku změnil? Stalo se vám někdy? Až se to naučím dávat komentáře, tak to tam napište klidně. Tak. Nestrefá. Šurikan. Skláněl ne. Udělal jsem to. A další. A speciální útok. Netrefá. A 1, 2, shit. A brankář to chytil. To je hláška odvětví. Wow. To někdo mackal, tak od něho tady budou i speciální efekty od macáka, Big Placáka, takže jo. A jinak za někdo Shadow Fight, jestli někdo jo,
tak to napište do komentářů, já se tam naučím dávat. A hlejme dál. A on mi právě zkazil Magicaci. Takže pum. Critical hit. Hit. Silver shuriken. Nic. Hard. A pak budu i natáčet Minecraft na počítači a budu mít konečně kameru. A jestli byste mi nemohli poslat nějakou mapu, napište to do komentářů na sít. A já si vám to připojím a můžu si na to zahrát. A ten, kdo mi to pošle, je tomu asi něco. Kdo mi tu mapu dá, tak tomu asi něco pošlu nebo poděkuju. To se ještě uvidí, jak budu mít peníze. Jo, takže se soustředíme konečně i nahoru. Hit. Double útok. Zkusíme na něj double útok. Oh my god, I'm forever die. Bitch. Jaký kolečko je? A je 8, takže super, tady to. A tady už to bude nějak i hard, takže taky si uvidí. No, hard. Cheaterky zginaj. Yes. Eso. Takže 5 hard combo. A schválně, bych chtěl speciální efekty od Macka, už to teda vůbec nedozná. A kdo? No já taky, wow.